Poslali jsme lidi na Měsíc. Přistáli jsme se stroji na Marsu. Zmapovali jsme povrch Venuše a vyfotografovali jsme Saturnovy prstence ze vzdálenosti miliard mil. A přesto k dnešnímu dni nebylo více než 75% oceánského dna nikdy podrobně zmapováno. O povrchu Měsíce víme více než o dně našeho vlastního oceánu. To, co jsme objevili v těch malých částech, které jsme skutečně prozkoumali, je mimořádné. Starověké stroje, které by neměly existovat. Struktury, které nikdo nedokáže vysvětlit. Zvuky nahrané jednou a nikdy plně nepochopené. Města, která se potopila a zůstala stát. Objekty vytažené z hlubin tak extrémních, že samotný tlak by rozdrtil lidské tělo během několika sekund. Tohle nejsou vymyšlené příběhy. Jde o zdokumentované nálezy, zaznamenané vědci, archeology, námořnictvem a výzkumnými institucemi během desetiletí průzkumu hlubin moře. Dnes si probereme 15 nejzáhadnějších věcí, které kdy byly nalezeny na dně oceánu. Co to je, kdy to bylo nalezeno a v některých případech i co by to mohlo být. Antikyterský mechanismus, Řecko v roce 1900, zastihla skupina řeckých potápěčů lovících mořské houby bouře poblíž malého ostrova Antikytéra mezi Krétou a pevninským Řeckem. Během schovávání se jeden z potápěčů ponořil do vody a našel něco, co nikdo nečekal. Římskou nákladní loď, ležící zhruba 45 metrů pod hladinou. Jejíž obsah byl roztroušen po mořském dně. Archeologové, kteří je nalezli, se zajímali o bronzové a mramorové sochy. Jeden kus skorodovaného bronzu a dřeva byl vytažen spolu se vším ostatním a do značné míry ignorován. O 2 roky později, v roce 1902, si badatel jménem Valerios Stais všiml něčeho, co bylo v té hrudce zabudováno. Ozubeného kola. Takového, jaké se v lidské technologii znovu neobjevilo až do 14. století. Stais objevil antikyterský mechanismus. Zařízení, které se nyní datuje do doby kolem roku 100 před naším letopočtem, vyrobené z nejméně 35 vzájemně propojených bronzových ozubených kol, schopné vypočítávat a předpovídat polohy Slunce, Měsíce, 5 planet, zatmění Slunce a Měsíce a načasování olympijských her. To vše pomocí ruční kliky o velikosti krabice od bot. Žádná technologie, která by se blížila této úrovni složitosti, se neobjevila znovu více než 1400 let poté, co byla vyvinuta. Výzkumníci, kteří strávili kariéru studiem této technologie, veřejně prohlásili, že kvůli ní je třeba přepsat historii starověké technologie. Stále s jistotou nevíme, kdo ji vymyslel, ani kolik dalších podobných technologií kdysi existovalo. Památník Yonaguni, Japonsko v roce 1986, hledal potápěč jménem Kihachiro Aratake kladivouny u jižního pobřeží ostrova Yonaguni, nejzápadnějšího bodu Japonska. Místo toho našel něco, co ho úplně zarazilo. Na oceánském dně, zhruba 5 až 25 metrů pod povrchem, se nacházela mohutná kamenná stavba. Schody, terasy, pravé úhly, ploché plochy. Útvar přes 100 metrů dlouhý, 60 metrů široký a asi 25 metrů vysoký, vše vytesané ze stejného pískovcového podloží. Debata, která následovala, nebyla nikdy plně vyřešena. Mořský geolog Masaki Kimura z univerzity Ryukyu strávil potápěním v lokalitě přes 15 let. Identifikoval to, co popsal jako pyramidu, hrad, silnice, brány, monumenty a stadion. Došel k závěru, že stavba byla vytvořena člověkem a datoval ji do doby před nejméně 5000 lety, což ji řadí mezi nejstarší známá postavená místa na Zemi. Geolog Robert Schoch z Bostonské univerzity dospěl po vlastních ponorech k opačnému závěru. Tvrdil, že se jedná o přirozený útvar, který je výsledkem lámání pískovce v oblasti v horizontálních a vertikálních rovinách během tektonické aktivity. Uznal, že ostrov vykazuje důkazy o starověkém lidském osídlení a že některé prvky mohly být lidmi využity nebo upraveny, ale samotná struktura, jak uvedl, byla vytvořena bez lidské ruky. Japonská vláda to neuznala jako kulturní artefakt. Nikdo to nedokázal plně vysvětlit. A každou zimu se potápěči stále potápějí, aby se podívali na něco, co by nemělo vypadat tak, jak vypadá. Anomálie Baltského moře. V červnu 2011 se švédský tým lovců pokladů s názvem Ocean X zúčastnil posledního sonarového skenování 9denní expedice v severním Baltském moři. Hledali vraky lodí. To, co jejich sonar vrátil, bylo něco úplně jiného.
V hloubce asi 90 metrů v Botnickém zálivu mezi Švédskem a Finskem snímek ukazoval kruhový objekt o průměru přibližně 60 metrů, s něčím, co vypadalo jako rovné hrany, kupolovitý tvar a to, co tým popsal jako schodišťové útvary na jedné straně, 300 metrů dlouhá sploštělá stezka na mořském dně vedla přímo k němu, jako by se tam něco zastavilo. Bulvární tisk to okamžitě nazval UFO. Toto rámování sledovalo příběh všude. Vědecká reakce byla umírněnější, ale nakonec neprůkazná. Geolog Volker Brückert ze Stockholmské univerzity analyzoval vzorky hornin vynesené z naleziště a zjistil žulu, růlu a pískovec, což vše odpovídá ledovcovým usazeninám z poslední doby ledové. Většina vědců dospěla k závěru, že struktura byla s největší pravděpodobností přírodním skalním útvarem formovaným starověkými ledovci. Nevysvětlené detaily však zůstaly. Tým uvedl, že jejich elektronické vybavení, včetně satelitních telefonů a sonarů, selhalo, když se dostali do určité vzdálenosti od objektu a obnovilo normální fungování, když se vzdálili. Pro tento stav nebylo zveřejněno žádné konvenční vysvětlení. Vzorek odebraný přímo z povrchu objektu obsahoval neobvykle vysoké koncentrace železa a manganu. Anomálie Baltského moře se v současné době nachází na mořském dně na stejných souřadnicích. Úplná nespracovaná data z ponorů nebyla nikdy veřejně zveřejněna. Zvuk bloop v roce 1997 vědci z Národního úřadu pro oceán a atmosféru NOAA používali podvodní hydrofonní sítě, původně postavené během studené války, ke sledování sovětských ponorek, k monitorování podvodní sopečné aktivity. Hydrofony jsou extrémně citlivé. Dokážou detekovat zvuky z tisíců kilometrů daleko. V Tichém oceánu, poblíž rovníků, zachytili něco, co nikdy předtím neslyšeli. Zvuk trval přibližně minutu. Byl extrémně hlasitý, mnohem hlasitější než jakýkoliv známý biologický zdroj. Jeho frekvence se zvyšovala, což odpovídalo profilu zvuků produkovaných živými tvory, spíše než geologickými událostmi. 2 hydrofonní stanice, které jej zaznamenaly, byly od sebe vzdáleny zhruba 4800 kilometrů. Obě ho slyšeli, vědci to pojmenovali bloop. Po léta nebyl bloop vysvětlen. Jeho vlastnosti neodpovídaly žádnému známému zvířeti, geologické události ani lidskému zdroji. Skutečnost, že pocházel z místa poblíž místa, kam H.P. Lovecraft zasadil své fiktivní potopené město R'lyeh, spekulace utěšit nepomohla. V roce 2012 vědci NOAA dospěli k závěru, že bloop byl s největší pravděpodobností zvukem velkého ledotřesení, štěpení nebo pohybu masivního ledového příkrovu v antarktické oblasti. Akustický profil byl v souladu s tímto vysvětlením. Někteří výzkumníci tento závěr akceptovali. Jiní poznamenali, že podobné ledové události se vyskytovaly po celá desetiletí, aniž by produkovaly něco jako bloop. A že otázka, co konkrétně generovalo zvuk dostatečně hlasitý na to, aby ho mohli současně zaznamenat přístroje vzdálené téměř 5000 kilometrů, nebyla plně zodpovězena. Ztracené město Port Royal, Jamajka 7. června 1692, zasáhlo ostrov Jamajka jedno z nejsilnějších zemětřesení, jaké kdy bylo v Karibiku zaznamenáno. Město Port Royal, postavené na písečném břehu u vjezdu do přístavu Kingston, bylo nejbohatším a nejaktivnějším obchodním přístavem v Karibiku. Mnohokrát bylo také označeno za morálně nejzkaženější město západního světa. Centrum pirátství, pašování a neřesti, které britské námořnictvo nedokázalo ovládnout. Během 2 minut se 2/3 města zřítily do moře. Při prvním zřícení zemřelo přibližně 2000 lidí. Oceán pohltil celé budovy. Ulice, domy, taverny, mola a sklady se zřítily i s neporušeným obsahem. Potápěči, kteří začali s vykopávkami na místě v 50. letech 20. století, objevili pod bahnem něco pozoruhodného. Město tam stále stálo, z velké části zachované v prostředí s nízkým obsahem kyslíku a nízkou slaností na dně přístavu. Archeologové od té doby objevili ševcovské obchody, taverny, sklady, kuchyňské náčiní, hliněné dýmky, hodinky zastavené v 1143 a ostatky lidí, kteří neunikli. Port Royal je jedním z nejlépe dochovaných příkladů města ze 17. století na světě. Většina z něj se nachází na dně přístavu Kingston. Vykopána byla pouze jeho malá část. Podvodní kruhy v obilí, Japonsko v 90. letech 20. století, začali potápěči u pobřeží ostrova Amami Oshima v jižním Japonsku hlásit něco zvláštního na písčitém mořském dně.
Dokonale symetrické kruhové vzory o průměru zhruba 2 metry s paprskovitými čarami vycházejícími z vyvýšeného centrálního bodu. Byly složité, geometrické a nepodobné ničemu, co kdokoliv předtím viděl. Léta nikdo nevěděl, co je stvořilo. Záhada byla vyřešena v roce 2011, když vědci pozorovali tvora zodpovědného za tento jev. Malá čtverzubka, dlouhá asi 12 cm, vytvářela kruhy zcela sama a celé dny nepřetržitě plavala, aby svými ploutvemi rozdmíchávala písek do přesných útvarů. Kruhy byly hnízdní struktury. Samice čtverzubky by byla přitahována do středu, kde samec uspořádal jemné úlomky z kořápky. Pokud by souhlasila, nakladla by tam vajíčka. Samotné vzory slouží akustické a hydrodynamické funkci. Hřebeny a kanály kruhů ovlivňují proud vody způsobem, který chrání vajíčka uprostřed. Objev nebyl pozoruhodný samotnou existencí čtveroušků, ale kvůli tomu, co jejich chování odhaluje. 12-centimetrový živočich vytvářel matematicky složité struktury, několikrát větší než on sám, a to pouze pomocí svého těla, za účelem, který vyžadoval pochopení toho, jak se pohyb vody chová v geometrickém vzoru o šířce 2 metrů. Vědci, kteří toto chování studovali, popsali jako jednu z nejpropracovanějších zvířecích konstrukcí, jaké kdy byly zdokumentovány. Potopené město Dvarka v Indii. V roce 2001 mořští archeologové provádějící průzkum v zálivu Khambhat u západního pobřeží Indie zachytili na svém sonaru něco nečekaného. Struktury na mořském dně, ne přírodní útvary, geometrické tvary, které odpovídaly uspořádání starověkých městských sídel. Následoval jeden z nejvýznamnějších a nejspornějších archeologických nálezů v moderní indické historii. Potápěči na místě vylovili dřevo, keramiku, stavební materiály a něco, co zřejmě připomínalo lidské ostatky. Kus dřeva nalezený v oblasti byl testován a zjistilo se, že je starý přibližně 9500 let. Pokud by se to ukázalo jako přesné, Dvarka by se stala jedním z nejstarších objevených měst, které kdy vzniklo, a předcházelo by to nejstarším známým civilizacím v údolí Indu o tisíce let. Toto místo má také kulturní význam, který přesahuje archeologii. Starobylé město Dvarka je zmiňováno v mnoha hinduistických textech, včetně Mahábháraty, jako legendární království boha Krišny, o kterém se říká, že se potopilo pod hladinou moře. Nález se neobešel bez kontroverzí. Někteří archeologové zpochybnili datovací metody a požadovali důkladnější vykopávky. Jiní argumentovali, že význam naleziště byl přeceňován. Úplný podvodní výzkum nebyl dosud dokončen. Nesporné je, že na dně oceánu v tomto místě existují stavby. Otevřenou a skutečně významnou otázkou zůstává, co je postavilo a jak jsou vlastně staré. Hydrotermální větrací ekosystémy. V roce 1977 zkoumal tým oceánografů na palubě výzkumné lodi Knorr Galapágský rift v Tichém oceánu, zhruba 2500 metrů pod hladinou. Očekávali, že naleznou chladné, převážně neživé mořské dno. To, co objevili, trvale změnilo biologii. V puklinách oceánského dna, kudy z nitra země vyvěrala přehřátá voda bohatá na chemické sloučeniny, existoval život. Obrovské množství. Trubkovití červy dlouzí přes 2 metry, obří škeble, krevety, kraby. Celé ekosystémy postavené nikoli na slunečním světle, ale na chemické energii. Proces zvaný chemosyntéza. Před rokem 1977 panoval vědecký konsenzus, že veškerý život na Zemi je v určité fázi svého potravního řetězce závislý na slunečním záření. Ekosystémy hydrotermálních větracích otvorů to dokázaly jako chybu. Někteří z tvorů nalezených v těchto větracích otvorech se nevyskytují nikde jinde na Zemi. Druhy roušek se mohou dožít doby života přes 250 let. Některé bakterie nalezené ve větracích systémech mohou přežít teploty nad 121 stupňů Celsia, což je více než bod varu na hladině moře. Tento objev změnil způsob, jakým vědci uvažují o možnosti života na jiných planetách. Pokud může život existovat bez slunečního záření v drtivé temnotě oceánského dna, živen výhradně chemickými reakcemi z nitra Země, pak jsou podmínky pro život jinde ve vesmíru mnohem širší, než si kdokoliv dříve představoval. Části motoru Apollo, Atlantský oceán. Na začátku 60. let 20. století byly raketové motory F-1, které poháněly rakety Saturn, 5 vynášející mise Apollo ze startovací rampy, nejvýkonnějšími raketovými motory, jaké kdy byly vyrobeny. Každý Saturn 5 jich používal 5.
Po startu se první stupeň s těmito motory oddělil od rakety a spadl do Atlantského oceánu, kde motory klesly na mořské dno v hloubce přibližně 4200 metrů, což bylo považováno za navždy ztracené. V roce 2013 zakladatel Amazonu Jeff Bezos financoval soukromou expedici na atlantické dno a vyzvedl komponenty ze 2 motorů F1. Sériová čísla byla částečně čitelná. Bylo potvrzeno, že jedno z nich pochází z mise Apollo 11, která v roce 1969 vynesla Neila Armstronga a Buzze Aldrina na Měsíc. Součásti byly darovány Seattleskému leteckému muzeu. To, co dělá tento nález pozoruhodným nad rámec historie, je to, co bylo potřeba k jeho nalezení. Vyzvednutí vyžadovalo pokročilé dálkově ovládané plavidla, schopné operovat v extrémních hloubkách. Motory ležely na mořském dně více než 40 let. Skutečnost, že byly vůbec nalezeny v této hloubce bez přesných souřadnic, vypovídá stejně tak o tom, jak velká část oceánského dna zůstává neprozkoumaná, jako o technologiích potřebných k jeho prozkoumání. SS Tistelgorm, Rudé moře. V říjnu 1941 během druhé světové války plula britská nákladní loď SS Tistelgorm Rudým mořem a převážela vojenské zásoby pro spojenecké síly v severní Africe. V noci ji objevily německé bombardéry. 2 bomby zasáhly muniční prostor. Následná exploze byla katastrofální. Loď se během několika minut potopila spolu s velkou částí posádky. Vrak objevil francouzský oceánograf Jacques Cousteau v roce 1955. Když ho popisoval, detaily byly téměř neuvěřitelné. Tistelgorm se potopil se zcela neporušeným nákladem. V jeho podpalubích potápěči našli motocykly stále na stojanech, vojenské nákladní vozy stále ve svých boxech, bedny s puškami a municí, součástky letadel, tanky, boty a železniční lokomotivy. To vše zakonzervované studenou, tmavou vodou dna Rudého moře. Loď je nyní jedním z nejznámějších míst pro potápění na světě. Historicky významnou ji však dělá to, že představuje časovou schránku. SS Tistelgorm je snímkem jediné říjnové noci roku 1941, zmrazeným v okamžiku svého zničení, uchovaným na mořském dně po více než 8 desetiletí. Brinicles, podvodní rampouchy smrti. V roce 2011 se dokumentárnímu štábu BBC, který natáčel v Antarktidě, jako prvnímu podařilo zachytit na kameru jev, který vědci teoreticky zdokumentovali, ale přímo pozorovali jen zřídka, Briniklu. Když se na pólech tvoří mořský led, proces uvolňuje sůl z ledových krystalků. Tato extrémně studená a slaná solanka se stává hustší než okolní mořská voda a klesá. Jak klesá, zmrzne méně slanou vodu kolem sebe do rostoucí ledové trubice, která se táhne dolů od povrchového ledu nahoře. Roste viditelnou rychlostí a někdy dosáhne oceánského dna během hodiny. Záběry BBC ukázaly, jak se třaskavá vlna dostala na mořské dno a zmrazila vše, čeho se dotkla. Mořští ježci, hvězdice a další malí tvorové, kteří se nedokázali pohybovat dostatečně rychle, byli během několika minut obaleni ledem. Je známo, že se tento jev pravidelně vyskytuje v polárních vodách. Ve vědecké literatuře byl popisován od 60. let 20. století. Sledování děje v reálném čase na videu však odhalilo něco, co žádný popis zcela nezachytil. Brinikla se pohybovala pomalu a nepřetržitě a ničila vše, čeho se dotkla. To vše v naprostém tichu, v naprosté tmě, téměř 100 metrů pod hladinou Jižního oceánu. Podvodní řeka Černého moře. Černé moře leží mezi východní Evropou a Blízkým východem. V roce 2010 tým výzkumníků z Leeds University objevil na jeho dně něco, co na Zemi dosud nebylo nalezeno. Podvodní řeka. Nebyl to proud ani hustý tok, ale skutečná řeka. S korytem, břehy, peřejemi, vodopády a přítoky. Voda v ní byla hustší než okolní mořská voda, protože nesla vyšší koncentrace soli a sedimentů, což způsobovalo, že tekla po mořském dně, jako řeka teče po souši. Bylo zjištěno, že podvodní řeka má z hlediska průtoku vody zhruba 10krát větší velikost než Temže. Než se rozptýlila, tekla po dně Černého moře značnou vzdálenost. Řeky tekoucí po oceánském dně byly teoreticky předpokládány, ale v této podobě nebyly dosud nikdy zdokumentovány. Objev otevřel nové otázky o tom, jak se živiny, sedimenty a chemické sloučeniny transportují po hlubokém oceánském dně a nastolil možnost, že podobné struktury existují i jinde ve světových oceánech. Neviditelné a nezmapované.
Hřbitov hlubinných lokomotiv, New Jersey. V roce 1985 potápěči u pobřeží New Jersey, kteří prozkoumávali oblast, kde se podle dostupných informací nacházely historické vraky lodí, objevili něco, co se neobjevuje v žádných námořních záznamech. 2 parní lokomotivy z 50. let 19. století. Leží na mořském dně v hloubce asi 27 metrů, zhruba míli a půl od pobřeží. Nikdo nevěděl, že tam jsou. Žádný lodní manifest, zpráva o nehodách, záznam o nákladu, ani historický dokument jakéhokoliv druhu nenaznačoval, že by tyto lokomotivy byly někdy v této oblasti přepravovány po moři, natož aby se ztratily. Následné vyšetřování našlo poblíž další lokomotivy. Všechny pocházely ze stejné doby. Nejlepší teorie, která se objevila, byla, že lokomotivy byly přepravovány člunem, pravděpodobně z výrobního závodu, a že buď byly úmyslně odtlačeny, aby se zabránilo potopení člunu v bouřlivém počasí, nebo se člun sám převrátil. O incidentu se nikdy nenašel žádný záznam. Lokomotivy tam stále jsou. Staly se z nich umělé útesy pokryté mořským životem. Potápěči je pravidelně navštěvují. A dodnes nikdo přesně neví, jak se ocitli na dně oceánu, ani proč nikdo nikdy nehlásil jejich ztrátu. Životní formy v Mariánském příkopu Mariánský příkop v západním Pacifiku je nejhlubším bodem na Zemi. Jeho nejhlubší část, Challengerův příkop, sahá přibližně 11 kilometrů pod povrch. Tlak v této hloubce je více než 1000krát vyšší než atmosférický tlak na hladině moře. Nedosahuje tam žádné sluneční světlo, teplota je těsně nad bodem mrazu. Dlouho se předpokládalo, že je v podstatě bez života. Není to tak. V roce 1960 se batyska v Trieste ponořil na dno Challenger Deep. Posádka spatřila něco, co vypadalo jako platý se pohybujícího se na dně. Následné bezpilotní expedice našly šneky žijící v hloubkách pod 8000 metrů, čímž vytvořili rekord pro nejhlubší zaznamenanou rybu. Amfipodi, drobní korýši, byli nalezeni v hloubkách pod 10 000 metrů. V roce 2019 vyslali vědci do Challengerova příkopu loď s posádkou a našli tam plast. Na dně nejhlubšího bodu na Zemi byl zdokumentován plastový sáček, jaký se používá v obchodech s potravinami. Mikroplasty byly nalezeny ve střevech tvorů, žijících na dně příkopu. Mariánský příkop vytvořil formy života, které nikde jinde neexistují, přizpůsobené podmínkám, které nic jiného na Zemi nemůže přežít. Také odhalil, že znečištění lidskou činností dosáhlo místa, která žádný člověk nenavštívil až do roku 1960. Obě tato fakta vypovídají o této planetě něco významného. Zlatá koule, Aljašský záliv. Ve září 2023 vědci z Národního úřadu pro oceán a atmosféru NOAA provedli expedici s názvem Seascape Alaska 5, při níž pomocí dálkově ovládaných vozidel mapovali hlubokomorské biotopy poblíž pobřeží Aljašky. Zhruba 3300 metrů pod hladinou narazil jeden z ROV na něco, co nemělo bezprostřední vysvětlení. Zlatavá koule o průměru přibližně 10 cm, připevněná ke skále na dně oceánu. Byla hladká, byla měkká. Na povrchu měla malou díru, jako by do ní něco vstoupilo nebo vyšlo. Tým ROV jej vyzvedl a vynesl na povrch. Vědci, kteří jej zkoumali, potvrdili, že je biologického původu. Kromě toho počáteční analýza nemohla určit, o co se jedná. Nebyla to houba, nebyl to korál, nebylo to známé vejce. Vnitřní struktura nebyla v souladu s žádným dříve katalogizovaným hlubinným organismem. Následovaly měsíce analýzy. Vědci naznačili, že by se mohlo jednat o vajíčko neznámého zvířete, druh korálu, který v této hloubce dosud nebyl zdokumentován, nebo o zbytek organismu, který uhynul a zanechal za sebou svůj vnější obal. V době, kdy byl tento výzkum prováděn, nebyla zveřejněna žádná definitivní identifikace. Zlatá koule zůstává, řečí vědců, kteří ji našli, neznámou biologickou entitou vylovenou z hlubin oceánského dna. Byl objeven v roce 2023. Ve stejném roce lidé mapovali Měsíc ve vyšším rozlišení, než jsme schopni zmapovat většinu oceánu. Těchto 15 nálezů od sebe dělí tisíce mil, různá staletí a zcela odlišné druhy záhad. Některé jsou stroje, které by neměly existovat. Některé jsou města, která se potopila a zůstala. Některé jsou živé organismy, přizpůsobené podmínkám, které by měly život znemožňovat. Některé jsou zvuky nahrané jednou, částečně vysvětlené a stále se o nich diskutuje. A jeden je malý zlatý předmět vytažený z hloubky větší, než je výška Everestu. Jehož identitu stále nelze potvrdit.
Zmapovali jsme méně než čtvrtinu oceánského dna. Prozkoumali jsme jen zlomek z toho. Oceán pokrývá více než 2/3 této planety. Většina z něj nebyla nikdy spatřena žádným přístrojem, kamerou ani lidským okem. Co dalšího se nachází tam dole, na dně 75% světa, kterému říkáme domov, je otázka, na kterou věda dosud nezodpověděla. Ne proto, že by odpověď neexistovala, ale proto, že jsme dosud nenašli způsob, jak se tam vydat a hledat. Který z těchto objevů vás nejvíce překvapil? Zanechte to v komentářích. A pokud chcete i nadále zkoumat zdokumentovaná tajemství této planety, ta skutečná, ta, která byla nalezena, vyfotografována, prostudována a stále nemohou být plně vysvětlena, přihlaste se k odběru Parallel Facts. Budeme pokračovat.